Ahoj všichni, já už jsem u dnešního videa, já jsem Sofie a dneska vám ukážu věci, co můžete dělat, když se nudíte. Myslím si, že tady ty dny, když musíte být furt vevnitř, tak to může být hodně nudný, když musíte být furt doma. A já vám ukážu 10 věcí, všechny můžete udělat doma, není to nic venku samozřejmě. A my můžeme začít. Dneska budu pozdravovat Elu. Ahoj Elo, a jestli chcete taky pozdravit, tak si vyfujte mý merči, dejte to na Instagram, napište tam hashtag Flamingo Team, link máte dole v popisku. On má tričko, plakát, popsocket a náramek. Má skoro všechno a hodně děkuju Elo. První věc, co můžete dělat, je nějaký sport. Já dělám gymnastiku a mám doma airtrack a trampolínu, mám zahradu. Mám dost místa a může to být jakýkoliv sport, můžete jít na zahradu a dělat ten sport. A ještě když nemáte zahradu anebo moc místa, tak můžete třeba se koukat na nějaký YouTube video, na nějakou choreografii a zkusit se ji naučit. Nemusí to být jenom TikTok choreografie. A nebo se můžete hrát Just Dance, jestli máte Just Dance. A můžete dělat různý sporty. Co můžete dělat, když se nudíte, je, abyste si trošku vyměnili pokoj a nebo ho uklidit aspoň. Já chci vyměnit tu samolepku, protože se mi nelíbí už ta barva a chci tam teda trošku šedivý. Tady mám šedivý hvězdy a chci polepit celou tu zeď za mnou se šedivýma hvězdama. Taky tady v té poličce je binec. A pod postelí tam mám krabice s hračkama a já chci dát ty hračky pryč a tam dám ty věci z té poličky. A potom vedle skříně mám ještě jednu samolepku a já to chci udělat trošku jakoby Polaroid. Jak vidíte, jsem už všechno sundala a už se mi to o hodně víc líbí, protože můj pokoj byl přeplácaný, to bylo plný věcí, protože mám i gauč v tom pokoji a ten pokoj není tak velký. To nevypadalo vůbec hezky a tak jak jsme sundali všechno, to vypadá obrovský, ale zase je všechno bílý a myslím si, že když tam budu mít ty hvězdičky, že to bude vypadat moc hezky. Strašně moc, jak to vypadá. Je to o hodně hezčí než to růžový. Mně se líbí, jak je to šedivý. Hodně a nevím, tak oni jsou strašně trendy hvězdy, třeba je na tom TikToku celý to Galaxy a myslím si, že to je trošku takový ten vibe a mně se taky líbí, že to trvalo jenom 20 minut, vůbec se to netrvalo dlouho. A kdybyste to chtěli taky udělat, ono se jmenuje Wall Stickers, šlo na Amazonu třeba $8 nebo $5 to stálo tam. Tak. Našla jsem ještě nějaký pouštáře v mojí skříni, které byly šedivý, tady ten, a potom dva bramorový. A taky jsem vyklidila tady tu skřínku. Třetí věc, co můžete dělat, je, abyste se něco nového naučili. Já před 2 měsícema jsem se začala učit krasopis. Tady mám všechny moje papíry. Toho jsem neudělala já, to udělala učitelka. To jsou velký písmena. Tady se něco začalo dělat. To jsou malý písmena. Můžete to klidně najít na Google a vytisknout to. Můžete tam napsat calligraphy worksheets. A tady ty čárky si taky musíte vytisknout, abyste se naučili. Na začátku to dáte, tady to dáte přes tohle. A jak vidíte, nějaký písmena
jsou uprostřed, nějaký písmena jdou na tu horní čárku a nějaký písmena jdou na tu dolní. A taky bude lepší, když si koupíte takový fixky speciální na to. Oni mají tady to. A když jdete nahoru, tak vůbec na to netlačte. Je toho jsem udělal špatně, neberte si příklad. A když jdete dolů, tak hodně tlačíte. Nic nevidím. Lepší bude, když budete brát hodně slabý papír. Uděláte takhle jednu čárku, potom, když děláte kolečko, tak začnete odsud. A takhle to vypadá, když uděláte celou stránku. Lepší to bude, abyste udělali každý písmeno jednu stránku, abyste se to naučili. Čtvrtá věc, co můžete dělat, když se nudíte, je se koukat na Netflix. Myslím si, že to dělají většina lidí, když se nudí a mohlo by vám to napadnout. Akorát jsem vám chtěla říct pár seriálů, které se mi hodně líbily. První je The Expanding Universe of Ashley Garcia. Budu to všechno říkat v angličtině, protože jsem se koukala na to buď v angličtině, anebo v němčině. Jestli se učíte nějaký jazyk, tak bych to hodně doporučila se koukat na nějaký seriál, který je v tom jazyku, který se učíte. Třeba já se učím na němčinu a já se koukám na to v němčině. Nebo mít titulky v němčině, to pomáhá. A ten seriál je o tom, že je jedna holka, která je genius a ona celý život žije jako dospělá. Jakoby ona furt se učila a nikdy nežila jako teenager a ona se odstěhovala do LA a vypracovala pro NASA. A ona žila život pubertěčky. Šla na školní ples, láska, boyfriend. Co ještě? No, prostě ten teenagerovský život. Potom další seriál je The Circle. Musela jsem se přemístit na zahradě, začala vyřvat sousedí zahrady jako vedle mým pokoje. A kde jsem byla? Jo, mluvila jsem o Circle, právě jsem začala. Ok, Circle je jeden seriál a to je jakoby sociální síť. Circle je to jméno té aplikace. Tam bydlí hodně lidí v jednom baráku a je tam hodně bytů v tom baráku. Sebe nemůžou vidět ani slyšet a tam mezi sebou mluví s tou apkou a je to jakoby sociální síť. Dva nejoblíbenější lidi vždycky jsou influencer a můžou vybrat, koho vyhodí ven a potom někdo půjde ven. Můj nejoblíbenější je asi Chris, Joey a Shubham. A potom ten, co vyhraje, vyhraje 100 000 dolarů a tak dále. A taky třeba nějaký lidi, jeden člověk, tam hrál jednu holku a on byl pán. A třeba jsou šprti a oni hrajou, že jsou nějaký strašně hot lidi. A poslední je Alexa and Katie. A to je seriál o kamarádství. To jsou dvě holky a jedna měla rakovinu. A třeba ona jí vypadly ty vlasy a potom ta druhá řekla, je, já s to voholím. A voholila se celý ty vlasy. A bylo to hodně srandovní. A to je celý o kamarádství. A to je ten poslední seriál. Pátá věc, co můžete dělat, když se nudíte, je se koukat na YouTube, to dělám většinou já a asi teď se nudíte a koukat se tady to video na YouTube.
První youtuberka, kterou mám ráda a chci o ní mluvit, je Caroline Amani. Je 15, ona dělá rutiny a tak dále, třeba o tady ty dny, co jí za den. A všechny ty youtuberky, o kterých budu mluvit, mají anglický kanály a všechny, kromě jedný, bydlí v Americe. Druhá je Sadie Aldis a má docela podobný ty videa jako Caroline Manning, stejný téma, dělá rutiny, hauly, Q&As, vlogy. Další je Alicia Marie, myslím si, že ji všichni znáte, ona má asi 8 milionů odběrů. Další je Adeline Morin, ona je asi úplně nejvíc pozitivní ze všech a taky se mi baví koukat na její vlogy, ale má hezkýho pejska. Pak tu máme Natalia Taylor, ona byla modelka a dělá hodně videí o horoskopech. Nejznámější ze všech je asi Emma Chamberlain, ona je asi moje nejoblíbenější. Je docela strandovní a prostě ukáže, že má beděra na čele, ukáže, že sprdla a tak dále. A poslední je Hailey Pham, na tu jsem se začala koukat asi před třema dněma. Je hodně pozitivní a baví se mě koukat na její vlogy a taky má psa. Další věc, co můžete dělat, když se nudíte, je něco vyrobit. Já jsem si objednala tady tu flašku před Vánocema v jednom videu a ještě jsem neměla čas ji polepit se samolepkama, co jsem chtěla udělat tady s tou flaškou. Tady mám růžový samolepky, už jsem viděla hodně nápadů na Pinterestu a doufám, že to bude vypadat dobře. Tady jsem si vybrala různé samolepky. Tak, už jsem to vyrobila. Takhle to vypadá. Jak vidíte, jsem tam dala hodně samolepek. A myslím si, že jako trošku to ukazuje, kdo já jsem, protože mám ráda Starbucks, mám ráda banány, YOLO, planety, kitky, Polaroid. Další věc, co můžete dělat, je se naučit různý TikTok tance. Můžete něco nakreslit, třeba motýla, nebo planety, tohle jsem měla jako domácí úkoly ze školy, oni nám furt posílají věci a zrovna dneska mám jeden domácí úkol z výtvarky. Můžete si přečíst jednu knížku, když se nudíte tolik, tak můžete klidně. Já čtu každý večer, teď čtu tady tu knížku, tohle je první díl. A já ráda čtu série jako knížek. Jedna je Princess Diaries a Harry Potter, tyhle jsou moje dvě nejoblíbenější. A protože všechno je zavřený, teď klidně můžete jít na iBooks nebo Amazon Books nebo Audible, já nevím. Jsou tam různý aplikace, kde můžete koupit knížky a můžete to číst přes telefon nebo tablet, iPad, cokoliv. Poslední věc, co můžete dělat, když se nudíte, je vyzkoušet nový recept, klidně můžete udělat i oběd, nebo nějaký salát, cokoliv. Já jsem vyzkoušela tady ten recept od Romy Street, ona je Victoria's Secret modelka a má YouTube kanál, tam dělala video, co jím za celý den, what I eat in a day. Tady jsou ingredience, které potřebovala. A to bylo všechno, doufám, že se vám líbilo tady to video, nezapomeňte mi se nechat like, taky mi udělat odběr a jestli vyzkoušíte nějaký ty věci, co jsem vám navrhla, tak mi napište komentář pod novou fotku na Instagramu, aby jsem to věděla a čau, do příštího videa.